Zdravím vás, za mikrofonem je Xever a já vás vítám u 81. dílu ze série Xever Hraje Minecraft. A jak jste určitě i z názvu videa poznali a z náhledovky, tak dneska se zase pustíme do nedru a najdeme si Nether Fortress, aby jsme si mohli taky najít ty Wither skeleton hlavy. Udělali jsme si nějaký beacony a takové věci, musíme to tady taky trošku postoupit. Takže já si jdu připravit výbavu, uklidit si tady, tamhle napíšeme 185 odběratelů a jdeme na to. Tak, jsme připravení a jdeme do toho nedru. Šupiky. No, a já jsem se rozhodl, že tu pevnost budeme hledat poctivě. Takže využijeme takový to starší pravidlo, který jsem si vlastně nedávno teďka viděl zase u Gali, takže ho zkusíme využít, a to, že se ty fortresky spawnujou jakoby v řadě v Y-nový. Ne, teda v Z-kový, a jak vidíte vlevo nahoře ty statistiky XYZ, tak oni jsou tak nějak víceméně za sebou v tom Z-ku. Takže když my půjdeme po X-ku, což zrovna jako v obě dvě cesty máme, teda žádný jsem nepotkal, tak bychom měli někde objevit ty Nether Fortressy. Což pro mě teda znamená, že někde musím vylézt teda. Někde vylezem a prohledáme to tady. Tak, šup, ven. Tak a kam se prolítnem? Já doufám, že umřu někde. To by se mi fakt chtělo. Au. No, teď to říkám. Asi jsem udělal chybu a takhle to hledat je špatný nápad. A nechci jít v tom nedrmetru, no. Ať něco taky vidím. Ale takhle teda vidím hodně, no. Tak, nejlepší pravidlo kopat nad sebe. Tak, šup nahoru. Tady už nějaký cestičky teda jsou, tak pojďme rychle odsaď pryč, teda něco vidíme. Ne. Tak, a kde jsem to ztratil? Takže my jsme přišli o všechno. O křídla. To není možný, ty vole, já jsem fakt takový retard. Teď jsem nasranej, ale fakt jsem nasranej a hodně jsem na sebe nasranej. Já měl i ten luxusní meč. Jako nějaký vybavení tady. Vlastně elitní brnění. Ty bláho, nenahrabuji asi zálohu radši. Och jo.
Boty a potřebuji zlatou helmu třeba. Není tady něco? Ne. Teď jsem ale fakt jako na sebe hodně nasranej. To jsem fakt podělal. Naštěstí tady není moc diváků, takže tak. Jídlo. Kompáč jsem si měl ještě nějaký vzít. Ne, ne, my jsme to našli snad asi všechno. Ne, nemáme křídla. OK. Tak ne, tak beru zpět, nenašli jsme skoro nic. Tam ještě něco je. Ha! Křídla, kalhoty. Dobře, přišel jsem o boty. Beru. To se ještě dá. Ještě možná třeba někde najdu. Počkej, teďka už máme krumpáč. Nemáš náhodou moje boty? Ne, nemáš. Křídla, kalhoty. Ne, tam už nic nevidím. Takže přišli jsme o boty. OK, to je ztráta, kterou dokážu asi unést. Tam dole nikde nevidím. A ještě o něco jsme přišli důležitýho? Asi ne. Boty no, feather falling a takovýhle věci. Jako, to je škoda. Takže tady už bychom se mohli proletět zase. Do pojk s... jdu. A to už jsem ale 1000, ty ve. To už jsem docela jako mrtě daleko. Ale tady máme Nether Fortress. Takže tamhle ten skeleton se mi vůbec nelíbí. Takže tohle sejmem. Všude blazové. Ale potřebuji tady tebe. Nechci, abys mě seknul. A potřebuji, aby mi z tebe spadla hlava. To by jsem chtěl asi moc, viď? Au, blaze. A tam je těch vidrů nějak moc. To je škoda, že nemám luk, tyjo. Jsem si nevzal ani žádnej ten, viď?
Páni výdrsky letoni, vás tady trošku nějak kopice není. Jste mě kousli. Jako vážně? Tohle se mi fakt už nelíbí. Dobrý, víme, kam máme dojít. Jako já jsem stejně vysoko, takže... Prčic, ne, končím. Na tohle nemám. Tak, při cestě zpátky jsme tady objevili další Nether Fortressku a docela i blízko. Ale už jdou po nás. A nerad bych zase umřel. Prosím, zales. Spadla z tebe hlava aspoň. Co to je? Jo, to jsou cihly. Ne, hlava teda nespadla. Už tady máme zase jako docela dost bordelů, který nepotřebujem. Ale mohla by spadnout hlava. Ale na to se radši trošku lépe vybavím. Takže si zaznamenáme souřadnice, ano, teď už tam vyběhnul zetkovou část. Tak, pojď. Au. Tohle už není možný. To už není možný. Inu, každý není posvícený, takže já jsem si nahrál zálohu a budeme muset využívat tamhle tu Ender chestu, no. Dáme na sebe jenom nějaký zlatý brnění a vím, že všechno budu muset nosit v Ender chestě a jakmile budu chtít někoho zabít, tak si pak vytáhnu Ender chestu, no. A protože když umřu, tak to zůstane v té Ender chestě a přišel jsem o Ender chestu. Takže já si jdu tady připravit věci a půjdu připravit si i ten Nether, protože tam, jestli si pamatuju, jak jsem našel ještě jednu Nether baseku, to bylo nějakých plus 200 minus 500, takže já si tam udělám nějakou rádoby bezpečnou cestu, kouknu, jak jsem tady na tom s tím černokamenem. Aha, tak ten bude tady v Netheru, jasně, černokámen, super, toho máme fakt jako kopici. A budeme potřebovat ještě sandstone. To máme taky fakt v kopici. Paráda, takže z tohohle si uděláme půl bloky. Tady já si vemu asi tady tu. No. Vyklidím si. To tady může zůstat. No nic, já se připravím a vozu se asi až budu u té netherbasky, protože už to začíná být dlouhý a jsem z toho poslední dva dny vytriggerovaný a fakt mě to nasrelo, že jsem se musel takhle vrátit, takže jdu na to. Tak jo lidi, dostali jsme se sem. Já jsem cestou teda ještě jedno umřel, takže já jsem si musel udělat znovu Ender chestu. A přišli jsme o náš krumpáš, takže už tam máme jenom něžný dotek, aby se mohl vybírat tu Ender chestu, ale nemám tam už mending. Bohužel. Ale momentálně se teda nacházíme, tam je ta úroveň 35, teďka jsme někde... Ne. Jinak zjistil jsem, že samozřejmě já hraju na hard kvůli těm vesničanům a proto jsem umíral. Proto mě tak jako dostávali úplně jako jednoduše. No nic. Asi bychom se mohli tady podívat. Já jsem si tady nedal ty zábrany. Dobře, prosím tě uhni. Ježíš, no, tak to jsem neudělal asi nejlíp. Paráda! Redstovka. Hele, krumpáč máme. Paráda. Ne, prosím, ne. Ne, jdu si pro ty věci. Uděláme si cestu pořádnou, tohle to fakt nedávám. Lidi, konec. Jdu si pro věci, to už nebudu ani točit, díky, že jste koukali a u dalších videů zatím, čau. Lidi, sorry, že jsem to teda jako takhle kliknul, jako už jsem se dostal zpátky dolů, mám zpátky svůj krumpáč, mám i ender chestu, takže máme jako všechno, ale tohle
tohle bylo za trest. Jak vidíte, už jsem tady přišel několikrát vždycky ve zlatým brnění. Hrůza, hrůza, hrůza. Takže omlouvám se ještě jednou, díky, že jste koukali. A aspoň jste taky viděli moji temnější stránku, protože ten Nether mě fakt jako strašně vytáčí a ten sen díl byl jeden velký průser. Takže v příštím díle se tady zkusíme asi prozkoumat Nether Fortressku, protože dneska už fakt na to nemám. A uděláme si základ asi na farmu, protože nejprve budeme muset vytvořit si vidrobose, aby jsme si mohli udělat vidrarous a pak si udělat farmu na vidrskeletony, aby jsme měli hodně bíknů. Tak jo, nebudu to prodlužovat, mějte se krásně, díky, že jste koukali a u dalších dílů zatím čau čau.